Ne, to ne. Čekám, jak ptáček vyletí. No. Čekám na ptačka. No. A potom čekáme na ptačka. No, pak by se tady proletěl. Ale nebudeme se ho bát? No? Nebudeme se ho bát? Ne. Umí tato škratě za vlasy. No. Také si posí. Co to? Také si posí. Kdo mi napustí? Kdo mi napustí? Kdo mi napustí? Také ti napozím. Znova? Gatě? Znova to řekni. Řekni to znova. Ani neslyším. Na postel? Gatě na postel? Jo. Gatě na postel? Jo. Co gatě na postel? No je, skoč, klikni. No je. Mám ti pomoct? No? No, tam si dej maso. To už máš studený. No. Chceš na to máčku nebo něco? Chceš máčku na to? Jo. No ne. Jo. Radši ne. Ty jsi říkal, že to kuře. Ty jsi říkal, že to kuře. Ne. No. No. Maso. Co je? Ne. Ty mláska. Úterý. Ty mláskaš. Mě jeden Jí. taky si bavil. Proč? Proč? Proč gatě? Ale proč? Gatě. Já nemám gatě, mám tepláky. To nejde v pohodě. Yes. Taky si bavil. Yes. Co je ten maso? No, já vidím. Já vidím, že nemaskáš. No. Tak jo, já ti pomůžu, mám? Yes. Já už to mám, to už nechávám mamce, mamka taky musí něco jíst. A ty musíš. Jsi pro mamku. Nejez to. Tak dělej, daj ty. A ty. Mám ti pomoct? Já si myslím maso aspoň, no? Dobrý maso, že? Spadlo. Že dobrý maso? Ne. Však jedno si naber, no? No, to je, nevypíchni si oko. Trefíš se do puse? No. To špapám. Že je to dobrý maso? To špapám. Papem. Tak. Udělej ahoj. Co? Udělej ahojte. Co? Ahojte, udělej ahojte. Tam je. No udělej tak ahojte, tam do telefonu. To tam je. Udělej ahoj, tak ahojte. Tak uvidíš, udělej ahoj a uvidíš, jestli někdo odpovíš. Udělej ahoj, mamko. Ty. Ahoj, mami. A teď ty. Ty. No, já už jsem udělal teď. Já už jsem udělal ahoj, mami. Ne? Mamka se dívá na tebe. Z práce, no, telefonem. No, udělej ahoj. Udělej mamce ahoj. Rychlo, nebo já ji vypnu. Tak řekni. Řekni ahoj, mami. Mám plnou pusu. No, dobře, já vypínám ji.